Jeho jediná zasová plocha je hlava a jeden život. A nebrzdí úder. Ano, to bylo reálně. Je to vyrovnaný. No pole, netvář se tak otráveně! Nezastavuj to! Já jsem ti to říkal! Tak kdo jí to všechno říkal? Ale je to stejný ucho! Já proč má ten obraz na té hlavě? A tady víš jak? Já tam si jenom 60 a ona mi zašla už na kotníky, ne? Ty mi říkal, ne? Že žádná jak se kotníky nefunguje. A co? Ale tady jo.